Morisi, vítej ve Slávii, máš za sebou první trénink, ten přestup se nakonec udal docela rychle, co tomu říkáš? Dobrý den, děkuji za přivítání. Z prvního tréninku mám docela dobrý pocit, pár kluků jsem už znal předtím, s kterým jsem působil v Jablonci nebo v Jihlavě, takže zatím pocity v pohodě. A co se týká přestupu, tak seběhlo se to docela rychle a já jsem rád, že to dopadlo takhle a že jsem ve Slávii. V médiích se celou dobu probíralo, že půjdeš do Liberce nebo že tam směřují tvé další kroky, nakonec Slávia. Jak tomu došlo? Tak je pravda, že byla od Slávie i od Liberce nabídka asi ve stejnou dobu, ale nějak do médií to proběhl ten Liberec, ale furt jsme nebyli domluveni, takže když se Slávia ozvala, asi bylo jasný. No. Co tady rozhodlo pro Sešívané? Tak rozhodlo to, že mě tady chtěl pan Ino, s kterým vlastně působím skoro možná celou dobu, co jsem v Česku, jak v Jablonci a v Jihlavě a taky trenér, který mi volal a přesvědčoval mě, takže asi takhle. No a taky samozřejmě, že Slavia velký klub s výbornou základnou fanoušku, takže se určitě na to těším. No. Co od toho angažmá tady v Edenu očekáváš a co očekáváš od dané části? To očekávám, že se poperu o sestavu a že budu pracovat na maximum a očekávám, že se posuneme v tabulce a že se popereme v Evropu. Jak by ses představil vůbec fanouškům, jsi typický útočník nebo můžeš hrát i na jiném postu? Tak jsem typický útočník, nehrál jsem žádný jiný post, jako vždycky jenom v útoku. No. A hraje se ti líp, když se hraje na dva útočníky nebo na jednoho, nebo ti to je jedno? Asi tak spíš na ty dva, protože jsem takový menší, potřebuju balóny do prostoru a takové věci, takže takhle.